Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 933. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak, tohle mohl být kdysi docela pěkný dům. Ty brďo, takovýhle pěkný rybník. Tady mají ve Svojetíně. Tak uvidíme, kam dojedeme. 221, tohle je silnice první třídy. Druhý třídy, pardon. Jako u první by to bylo ještě větší překvapení, ale tohle mi nesedí ani na druhou totiž. Ty brďo. Region Žatec, to jsem ještě neviděl, že by byl kraj, okres a region. Okres Rakovník. Že mezi Rakovníkem a Žatcem by měl být Svojetín. A silnice 221. Ta tady je, Svojetín. No fakt, že jo? To jsou věci. My jsme byli tady, u toho rybníčku. Tak. Dobrý. Svojetín, okres Rakovník. Fakt je to teda silnice druhý třídy. To mi fakt nepřišlo. No. Každopádně, jak se to jmenuje tady, to se můžeme mrknout. Čelistná. Podle čeho to asi vzniklo? Že by tady měli hodně velké čelisti? Že by se tady Steven Spielberg inspiroval? Kdo ví? Samé otázky a odpovědi žádné. Tak tudy určitě ne. Jo, ono to tady nejde. Aha. No tak tam se mi teda upřímně řečeno fakt nechce, protože to je vyloženě nějaká polňačka. Tak to zkusíme tudy, no. Z Čelistné. Je to teda trošku do kopce, ale nic hroznýho. Zákon schválnosti. Jakmile začnu natáčet, tak si samozřejmě zavírám okno a najednou vždycky se tady objeví jedna malá muška, která mi začne lítat kolem monitoru. Zákon schválnosti. Mezná. Tyjo, mezná. Ne, že bych chtěl jít do mezné, ale spíš se chci jenom mrknout na ty označníky, no. Tady nejsou ani cedule, to je škoda docela. Tam je mezná, to byla směrovka v opačném směru. Mezná a Čelistná. Žirovnice Částrov. Takže my jsme takhle na Vysočině. No tak to vidíte, to by mě ani nenapadlo. Se na to zkusíme mrknout. Žirovnice. Já už jsem zapomněl, jak se jmenují ty ostatní obce. Vlásenice, Drbohlavy. Vlásenice.
No, ale ty drbohlavy. Jak se jmenovaly ty ostatní obce, které tam měly směrovku? Šástrov a Lipkova voda. Ten je tady. Vlásenice Drbohlavy. Tady. A tady je ta Mezná. Jsme přijeli od Čelistné. Kdybych se vydal obráceně, tak dojedu do Rynárce, což bych asi našel rychleji. Čelistná, okres Pelhřimov. Tak tady tu část teda fakt neznám. No a tohle by možná, když se zadaří, mohlo být něco trošku většího. No, malý to nevypadá. Hohoho, tak tohle bylo dobrý. Takhle už jsem si dlouho nenaběhnul. Tohle je hlavní? Jo. Dobře. Nebudu se hádat, budu věřit značkám, to se vyplácí. I v životě. Co to tady máte za cedule? Jaký popovický jarmark? Možná. Základní škola Popovice. Popovice. Já vím, že ne, že to nejsou velké Popovice. A nejsou Popovice někde u Vlašimi? By mi ale jako úplně neseděla tahle krajina. Abych byl upřímný. Teď mám zase pocit, že takovýhle označníky bývají někde ve Zlínském kraji. A železnice, ale... Pěstitelská pálenice, no to by mi na to Zlínsko sedělo taky. Škoda, že nejsou vidět směry, kudy se tady jezdí. Děvko, OK. No. Tam bude stopka. A cedule, výborně. Podolí Uherský Brod, Uherské Hradiště. Takže my jsme na padesátce. Přes padesátku jsem jezdil docela často, ale Popovic jsem si teda nikdy nevšiml. Popovice tady jsou. Jo, oni jsou vedle. Tak to už dává smysl. Tím pádem, jo, Podolí, jo, to. Dobrý. Popovice, okres Uherské Hradiště. 1000 obyvatel přibližně. Tak tam pojedeme 100% dolů. To bude asi obecní úřad, pravděpodobně. To mají trojitý satelit. To nevypadá, že by byla blbě složená fotka. Jestli jako říkám, jestli si ty paraboly necloní navzájem. No. To nechme být, naše to není. A tahle cesta, že by se mi úplně líbila, to se říct nedá. Což o to, příroda krásná. O tom žádná. A trošku se bojím, aby to neskončilo někde v lese. Okres Brno-Venkov. A na druhé straně tu ceduli někdo ukradl. To není úplně dobrý. Ale aspoň máme lokalitu. Já vlastně nevím ani, jak se ta obec jmenovala, že jo? Tam ta cedule nebyla.
tady mají celkově nějakou jako docela archeologickou značkovou rezervaci. Tam se nedá jet. Už, dobrý. Tak co? Štěpánov nad Svratkou a Nedvědice. 387. Odkud my jsme mohli přijet? Kilometr do Nedvědic. Z Chlébského jsme mohli přijet. Možná. A je to ze Skorotic. By tam možná pasovalo i víc. Jo, protože tady já jsem říkal, že chci jet doleva. Jo. A ono mě to spalo tady. Takže přijeli jsme ze Skorotic. Podle všeho. Jo, tady je hezká příroda. To už ale není Vysočina. Je. Skorotice jsou ještě Žďár nad Sázavou. Když jsme vlastně teprve vjeli do okresu Brno-Venkov. Hlavní vede tudy. Ale cedule nikde. Škoda. Tady taky. Co se dá dělat? Poradíme si i bez toho, nebo to aspoň zkusíme. Tak. Těšany, Nesvačilka, Židlochovice, 416, viděl jsem dobře. Brno 17, Židlochovice 12. 416. To je tady. Ale jako 12. Do Židlochovic, to není úplně ideální. Pokračuje, 416 pokračuje. Těšany, Nesvačilka, kdybych našel. Nesvačilka, Těšany. Možná budem v Žadčanech. To by i odpovídalo. Uvidíme, jestli tady bude mezi těmi domy takový uzonký průchod. Myslím, že jo, protože tady je ten park, kde si mají hrát děti. A ten průchod tady opravdu je. Takže já si myslím, že jsme tady. Žadčany, okres Brno-Venkov. A je konec. Tak to vidíte, stihli jsme to za 13,5 minuty. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se koukali. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. A jestli chcete, můžete se přihlásit k odběru. Pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. A abyste měli jistotu, tak ještě můžete zakliknout zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.